strana 2, prázdný obdelník, cvičení čtyři. Přečteme si zadání. Spočítej kolečka a napiš. Tak, počítám kolečka a budu k tomu psát i hned příklad. Jedno prázdné kolečko, napíši číslo jedna. A malovali jsme k tomu plná kolečka, takže jsme přidali. Znamená, přidat znamená a. Jedno plné kolečko napíši číslo. Jedna, jedno prázdné a jedno plné, jedna a jedna. A nás zajímá, kolik těch koleček je celkem dohromady. Takže rovná se, spočítám jedna, dvě, Napíši číslo dvě. Jedna a jedna rovná se dvě. Tak, no a teď sami. Jedno prázdné kolečko, číslo jedna. Malovali jsme dál, přidali jsme plná kolečka. A plné kolečko, kolik jich je? A jedno plné kolečko, číslo jedna. Jedna a jedna máme příklad, ale nás zajímá, kolik je to dohromady. Rovná se jedna, dvě číslo. Dvě. Tak, kolik je jedna a jedna? Kdo řekl, že dvě, spočítal správně. Paráda, už jste se to naučili.